Okay, that's. Pausa. Opa!
Okay, let's go. You will see something. Down.
Maybe I stop smoking. Oh my God. Fronty žádný. Super. Tam jsem ještě nejel zádu. A asi to budu muset jít prozkoumat. Ale ještě mě čeká výstup až nahoru. On the top. On the top. I want to go on the top.